at that post! Soudruzi! Soudružky! Právě se vracím na radu od prezidenta republiky. Obžalovaní mají právo na poslední slovo. Chce tohoto práva, prosím, někdo z obžalovaných použít? Milí spoluobčané, 40 let jste v tento den slyšeli z úst mých předchůdců totéž. What's up, 6-7 floors were taken out, and there's more explosions right now. Hold on, people are running. Just a moment, we're getting... Tak škoda taky, že... To všechno furt povídám jenom já, abyste na mě nezapomněli už nikdy, až už tady i jako už natáhnu brka, tak abyste měli aspoň na mě vzpomínku, tak vám přečtu tu pohádku, kterou už jsem vám kdysi napsal. A do pekla se už nikdy nebudou smět vrátit.